Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Odkiaľ ste, mladí muži? Přijeli jsme z Písku a budeme cvičit silovou gymnastiku. No. A koľko rokov to robíte? Tohle konkrétně děláme 3 roky a jinak sportovní gymnastiku děláme různě 10-12 let. Vidno. Tak nám to ukážte. A teď já. Chlapci sú z krúžku Pythagoras. Keď trojuholníky nábehli. Statike a pomaly, ako to robia, to je tak náročné. Ľudská stojí, diváci sú hore. Dobre, dobre. Pánové, Tak to byl mazec. Diana tady celou dobu seděla a přesně na tohle to čekala. Takže já bych poprosil, kdyby si mohla začít hodnotit. Že mně se to třeba vůbec nelíbilo. No to je jasné, že sa mu to nepáčilo. Keď sa vyzlečú takíto nádherní chlapci, vidíš tam ten základ gymnastiky? No jo, vidím. Vidíš ten trojuholník? Vidím trojuhelník, Vidíš to vždycky, že ho držanie vidím. tela? To je... Strašne sa mi páči, že ste do toho dali nielen vážnosť, ale taký príbeh, dalo by sa povedať tanec s telom, boli ste sústredení, bolo to ako normálne nakreslené pravítkom, bolo to veľmi pomalé, presné, krásne, čisté. Děkujem. Já jsem moc ráda, že jste z Čech, protože zatím nás tady prostě Slováci strašně válcujou. Jste skvělí a já moc děkuji, že jste přišli. No, Je tam vidět obrovská dřina a krásný, děkuju. Je to úžasné, čo ste ukázali. Ja si myslím, že pred 5 rokmi by ste to vyhrali, pred 4 rokmi by ste to vyhrali, pred 3 rokmi by ste to vyhrali, pred 2 rokmi by ste to vyhrali a aj tento rok to môžete vyhrať. Veľký rešpekt pred vami, pred tým, čo ste dokázali. Som veľmi rád, že môžem v show, kde takíto šikovní ľudia účinkujú. Ďakujem. Děkujeme. No, Jakube, co? A já jsem chtěl, pánové, poděkovat za inspiraci. Já jenom jsem třeba jenom se podívat, jestli jsem na tom podobně a jsem na tom úplně podobně. Ne, vážně.
Výborný to bylo. Já znám samozřejmě silovou akrobaci vždycky jenom ve 2 lidech. Tady byly pozice, které jsem neviděl, takže já vám taky děkuju. A kdybych měl hodnotit, tak i přesto, že jste mi vytvořili poměrně solidní mindrák, říkám ano. Děkujeme. Áno. Áno. Áno, postupujete, 4-krát áno. Ale ty si za srandu. Priznáš si mi, tak to je úžasné. To ja si teraz začnem písať. Super, vyšlo nám to, perfekt. Ne, to je fakt, ty máně si přiznat, že jsi fakt odporný, to je neuvěřitelné. To málo kdo umí si přiznat.